Wow, takže čaute lidi, já jsem Dave a já vás vítám u tohoto šíleného, retardovaného videjka. Proč se my teďka nacházíme na YouTube, konkrétně na YouTube, no ještě se mu nedá říct youtuberovi, ale na člověkovi, kterému se dost daří na YouTube. A je to Tom z 01, nebo abych to přečetl správně, takže velké T, 0, ne, jo, velké T, 0, malé M, S, 01, no neboli T0 mz 01, je to debilní jméno, jinak Tom z 01 prostě jo. Tak, o čem tady v tom videu půjde, jak jste si z názvu mohli všimnout, je to má první reakce a myslím si, že taky poslední, pokud se to dost nebudete psát. No, proč tady tu reakci vlastně točím? Proč mě napadlo zrovna on? Mně to nenapadlo. Ale nějaký týpek nebo holka, teď přesně nevím. Prostě někdo mi napsal na Messengeru. Já jsem se z toho důvodu odstranil, protože mi tam furt chodí ty, jak se tomu říká, no, žádosti o zprávy a mně tam teda přišla žádost o zprávu a tam bylo napsáno čti a 3 vykřičníky. Tak jsem si řekl, že jsem zadebila, aby jsem si četl nějakou zprávu, kde mi někdo napíše čti jako rozkaz. No, tak jsem si řekl, ale počkej, no to třeba může být něco do videa. No tak jako logicky to bude určitě něco do videa. A mi tam napsal, že nějaký týpek nebo ta holka, fakt teďka přesně nevím. Já vám to potom hodím možná na náhledovku. Ale mi napsal potom, že si nepřeje být jakoby ve videu zmiňován, takže, nebo zmiňovaná, teď přesně nevím. Jinak, že mám udělat prostě reakci na kanál Toms01. A já jsem si říkal, tak jako může to být dobrý nápad, no? Tak jsem si říkal, já do toho půjdu, udělám svoji první reakci a pokud se to lidem nebude líbit, tak to prostě smažu. A nemyslím to, že se vám to nebude líbit, že tam budou dislikey, ale prostě v komentářích to uvidím, že prostě nemám točit reakce a tak, takže bych to video když tak smazal. Jo. Já vím, rady k natáčení jsem vám řekl, že nemáte, jakoby, prostě, že nemáte točit hnedka ze začátku reakce. Ale jenom si ještě kouknu, jestli jsem to video teda vydal. Vůbec. Nevím. Jo, vydal jsem to. No. Zpátky se ocitáme na kanálu Toms01. Klikneme na něj. Tak. Moje reakce na tenhle kanál je, že on jakoby natáčí prostě to, co je v trendech. On to nebere jako koníček, ale on to dělá jenom pro peníze. Ale takový je můj název. Prostě když je v trendech třeba s natáčení reakci, hnedka točí reakce. Když je v trendech třeba zprozkoumávačka, točí hnedka prozkoumávačku. Je v trendech Minecraft, tak točí prostě Minecraft. Je v trendech World of Tanks, točí World of Tanks. Chápete? Takže proto teďka vlastně tady tohle to zmiňuji. Vidíte, že ho neodebírám. Já ho moc nemusím, jo, třeba když tam prostě má nějaké videjko, které mě zaujme podle náhledovky, nebo je to prostě něco, co by mě mohlo prostě jakoby pobavit, tak se na to prostě kouknu, ale jinak ne. Jak vidíte, tak asi před 2 měsícemi, a to každý ví, že tehdy točili prostě youtubeři reakce na musically, je to Tarek před 2 měsícema. Top 15 a i top 5, on to prostě musel točit, že? Prostě točil všechno, co v trendech, jo, schovávačky v metru, píšu textem písní, prank, snapchaty, prostě chce točit on to, co je prostě v trendech, jako jo, ale když už to točíte jako jenom pro views a pro peníze, tak čemu potom je ten váš kanál? To je úplně k ničemu, nepochopím tady to. Aspoň si můžeme zareagovat na videjko, jeho videjko, na které mi ta holka nebo kluk, vážně přesně teďka nevím, že omlouvám se, si tady někoho urazím, že mu buď říkám holka nebo kluk, ale vážně lidi teďka nevím, kdo to byl. Tak, a já se jenom kouknu, jak se to videjko jmenovalo.
tak jsem zjistil, že nekouknu, protože nemám Facebook, teda jako Messenger teďka v mobilu, ale můžu si kouknout vlastně na Facebook. Takže lidi, už jsem to zjistil a je to reakce 8 let a je nahá. Takže na tohle reakci mám udělat reakci já. Já osobně, kdybych ve videu brečel, tak to určitě vystřihnu. Jdeme dál. Takže máme to stane, vítám vás Rošvěra, dneska tady máme speciální videjko a to reakce na ty nejhorší musicaly nebo na ten cringe, prostě na ten odpad, co se na musicaly najde. Kromě našeho kanálu budeme teda reagovat na ostatní, protože můj kanál je taky dost takový divný, pokud se na něj chcete podívat. Musicaly tady vidíte, Tom 01 stejně jako na YouTube, prostě Tom 01 najdete na musicaly, stejný cringe, jako dneska budeme reagovat. Takže tak, jinak pozor, musicaly jsou dělaný jen tak, že se mluví do videa, já to neberu nějak vážně. Ale tady ty lidi, na který budeme dneska koukat, to berou asi vážnějc a nejsou v tom úplně moc dobrý. Jdeme na to a koukejte. Tak jo, dostal jsem 2 tipy na nejhorší musers nebo něco, jak bych... Chápu, taky se mám vždycky videa, ale mně se zdá, že on okecává jakoby některé videa déle než já. Absolutně mi to jako nevadí, jo, je to jeho věc. A je to tak samozřejmě moje věc, je to ostatních věc. Ale nerád se, já osobně koukám na videa, které lidi prostě okecávají třeba 10 minut a 3 minuty je jenom to video. Jo, neříkám, taky videa okecávám vždycky asi 3 minuty na začátku, ale vy už mě znáte nejspíš. Těch 10 odběratelů nebo ti, co na mě koukají, nemají odběr, protože třeba nejsou přihlášení, tak určitě si založte YouTube kanál, hoďte mi tam odběr a hoďte mi tam určitě ten lajčík, jo, pro ty z vás, co tam nejsou přihlášení. Budeme se kouknout, budeme se zasmát, budeme to ohodnotit pořádně. Já je tam najdu. Už jsme to našli, sleduje 9 lidí, fanoušků má 16 a 61 servíček. Tato uživatelka musical se jmenuje Armin 160, byste si chtěli najít, tak můžete. Je to mladší slečna, já si myslím. Tak jako zatím nemám k tomu co říct, zatím tohle video bych bral úplně v pohodě. Že je tak cirka 7-8, nevím, ale jako je to zajímavý. Dostal jsem tenhle tip protože tady to video, jak tady cucáte na web, by mělo být dost zajímavý. Jdeme na to. Ten můj názor, určitě nemusíte mít stejný, ale za mě je to budoucí, no vyjede vám tu takové slovo nepěkné. Ach jaj, děcko, nevěš, co za sebou iba je radši spát a sen na to. Nesirapnuj sám před všetkým. Byl výborný, píšem. Byl dobrý? Jo, tady odpovídá. Tak to pás. Ale napíšem to něco. Naučíš mě to? Yes. Jo, to je ono. Chtěl bych to pořádně procvičit. Ne s ní teda, ale aby mi to ukázala s nanokem, jo. Jako hustý je jako jít tak 8. Minutku. Fakt nevím. Proč to... Tak, v pohodě. Proč jako, jaký to mám učil, nebo... Nevím. Ježiš lidi. Hnedka druhé musical a už to na mě takhle vybouchne. No, jak už jsem, já to rovnou tady řeknu a nezajímá mě, že video mi třeba zablokují zpeněžení, je mi to úplně jedno. Za mě je to budoucí děvka.
Pardon, můj názor. Ale je to jenom můj názor. Pokud se na to očičko díváš, že je ti už více, tak určitě to chápeš. Jako je to malinká holčička, jasně, že to nepatří. Není to prdel, no. No, protože tam nic nemá, jo, ale... Tohle už není prdel, ty vole. Tohle už je vážný, ty vole, co to je? Co to je? Děláš si srandu, myslíš, že budeš něco jako dnešní kurvy, nic tam nemáš a chápu, že ty za to nevíš, jak se kováš, no. Když si radši hrát, když se nudíš, jen tohle plsne. Porucha výchovy, hele, prosím vás, chtěl bych, že tady to video dostal rodičům, protože abyste viděli, co vaše dcerička dává na sociální sítě, může to vidět kdokoliv, může to vidět nějaký pedofil, jako není to vůbec dobrý, není to vůbec dobrý. Tady názor od Nikči, takové malé děti by neměly mít ani mobil na svůj první dotykový až ve 12, jinak jsem nějaká vesnicoví. Přesně tak, já měl, no, já nemůžu říkat, že jsem já měl mobil třeba od 7, ale neměl jsem nějaký nadupanýho, měl jsem prostě nějaký klasiky, ale tohle je špatný. Její 8 let, no, ve videu nemůže být nahá. To není ani vtipný. Neměl mobil. Tohle je špatný. Tohle je špatný, co dělá. Tohle je hodně špatný. Vidíte, ale on prostě chce mi to video delší než 10 minut, protože chce prostě za to peníze. Prosím tě, je ti 8, nebo kolik tam kdo psal, neměla bys být nahá, je ti... Jdeme dál. Tady na to nemám co komentovat, ale dneska jsem tak trošku se koukal na kanál Mike je pán, protože mě zajímalo, co zase vydal za nový příspěvek. Ať mi věříte, tak tady žádné jeho oznámení nemám, jo. Mám totiž vedlejší kanál, kde kde odebírám a tady odebírám jenom takové ty lidi, prostě, když jsem na tomhle kanále, tak by jsme tady dalo taky to oznámení. Tak. Jasně, já to napíšu úplně blbě, a to je jedno. Tak. Tady je to video. Pro mě celkom zaujala ta náhledovka. A ten název, tak jsem se prostě rozhodl, že na to kouknu. Společně uděláme reakci ještě tady na to. Ne, takže kdyby... Tady kolik tisícovku, co mluvíme? Tady máme tisícovku. Ale tohle to mi vůbec nevadí, jo. Koukneme dál. S fanouškama, kteří tě mají moc rádi, tím, že tady pod to video napíšeme Danny je zábradlý a ještě další úkol je dojít na kanál TV Twix, napsat do komentářů posledního videa, co Danny vydal. Danny je závradlý a prostě se mu smát do konce života. Danny, tohle nikdy nepřekonáš. Já úplně vidím, jak ráno budeš úplně nasranej a budeš mi volat, hej, jaký zmrt mě tady vyprankoval, vole, jdeme ho normálně zabít, vole. To je taková prdel, přátelé, taková prdel. Budeš mě prankovat ještě, vole, jo. Nikdy. Zdar, děkujeme. Tady to je celé video, 10 minut a 1 sekunda. Jenom pro zpeněžení. Jo, koukněte, prostě od 7 minut cca to má takhle jenom. On to prostě dělá jenom pro peníze, zase. Další člověk na světě takový. To je lidi normálně hruza to dnešní YouTube, jako abych to takhle řekl. Ale jako... Jdeme zpátky na kanál s tom. Určitě jako... Aby jsme to dnešní reakci shrnuli, tak vám řeknu, že nebudu natáčet reakce, nelíbí se mi reakční kanály. Jo, jeden jo, to vám za chvilku ukážu jaký, ale zpět k tomu Tomsovi. Když to dělá jenom pro peníze, tak co z toho má? Má z toho jenom peníze.
ale asi se nevšímá svých fanoušků, kteří ho mají rádi, protože si myslí totiž, že to dělá prostě, že to má jako svůj koníček. On to sice hraje a hraje to dobře, ale jakmile vyjde něco na povrch. Co se tak pamatuju, tak asi před měsícem nebo před 2 měl 90 000 odběratelů. CCA možná méně, možná více. No vím, že bylo hrozně blízko k 100 000 odběratelů. Ale jak si můžeme všimnout, najednou má 71 394. Protože jakmile takové věci vyjdou na povrch, lidi i hned ruší odběry. Já to vím. Já sice nenatáčím pro peníze, ale tady ten člověk, jo. A můžete si prostě tohoto všimnout, jo. Prostě málo které video má po 10 minut. Jo, prostě musí všechno prostě mít takhle. To je hruza. Ale aby jsme to už shrnuli, když to lidi děláte pro peníze, není z toho radost, máte prostě jenom peníze, ale to vám prostě nepřinese tu radost, když vám někdo hodí odběr. A je to hruza, podle mě takový lidi prostě by neměli ani na ten YouTube mít přístup. Je to hruza. No a reakce na to směletou holčičku, která tam byla nahá. Za mě je to budoucí děvka. Omluvte vážně můj názor, je to možná někteří lidi si budou myslet, že je malá, že prostě nevěděla, co dělá, ale lidi, když je někomu 8, tak asi ví, že se nemá na sociální sítě, jelikož je to Musical.ly, tak to může považovat jako sociální síť, protože je to hodně populární aplikace, kde prostě zveřejňujete své videa, něco jako YouTube. Tak když se na YouTube prostě natočil normální video, kde budu oblečený, potom lusknu a najednou budu celý nahý a takhle potom budu natočit zbytek celého videa, tak to bych asi nenatočil, ne. Ale může se vážně na to kouknout jakýkoliv úchyl, náhodou třeba zahrne policie, boom, oni si zjistí, jaké to je, IP adresy, zajedou si k vám, hnedka se toho řešit sociálka, ta holčička by mohla jít i klidně, na Basťák je ještě podle mě mladá, Basťák je podle mě od 10 až, teda záleží jako, pokud někoho nezabijete v 6, že? Ale jinak, já si bych šla do děcáku, podle mě. Takže za mě to není moc dobré takhle se vystavovat na sociálních sítích. Tak jo, pokud se vám tady to videjko líbilo, řeknu to znova, protože tady to se mi nepodařilo. Tak jo, pokud se vám tady to videjko líbilo, pak určitě můžete zanechat like. Pokud se vám nelíbilo, tak můžete zanechat dislike. A pokud se vám hodně líbilo nebo vás si pobavilo, zanechte odběr, zapněte si notifikace, aby mnou bylo žádné moje retardované, pošahané a znova řečeno retardované videjko. Já jsem tady s váma seděl jako Dave a čau.